Dobré odpoledne, mám tady ještě poslední opravu fixíra a uvidíte, že i ten fixír může vypadat trošku jinak. Já se přepnu. A šáhnu mu na výbrus. Takže ukážu za chvíli. Přerušil jsem opravu výbrusu, abyste viděli, jak ty mikovácké brusy jsou křivé. A tady je na tom vidět prostě, jak je to na různých místech, různě proláklé. Prostě, jak bych to tak řekl, prostě mikov. Nedělají to automaty, dělají to lidi. Tohle jsou výsledky. Takže prostě pak se vám dostanou nože a je to doslova co kus to originál. Škoda. Stačilo maličko. Jenom kdyby přešli na přípravky. Už to by byla velká změna a zvýšení jakosti pro uživatele. Já jim budu radit, proč? Pokračuji v opravě nového výbrusu. Stav vidíte, už to začíná vypadat dobře. A bude to ještě lepší. Tak, pokračuji dál. Sedí tady se mnou moje kontrola jakosti. A tady vidíte zatím opravenou druhou stranu. Zvedám výšku výbrusu úmyslně, aby to lépe řezalo. A ty zoubky, co jsou teď na ostří, ty samozřejmě zmiznou, budou pryč. Takže teď se provádí první nástřel břitu, té fazety. A až budu mít pocit, že fazeta je v pořádku, znova budu pokračovat. Vlezu znova do výbrusu, tak jak to dělávám na útonech, ten systém je dost podobný, aby výsledek byl prostě pro vás uživatelsky dobře udělaný a pěkný. Tak a máme tady finále. Takže ukážu, jak může vypadat opravený kompletně nový výbrus na fixírovi. Všichni ho znáte, hodně z nás to máme, včetně mě. Výbrus jsem zvýšil nahoru pro vyšší řezivost a pro odstranění těch děr, které tam nechali pánové brusiči z Mikova. Naostřil jsem fazetu a znova provedl finální přetažení výbrusu. Je to hladěvlinké, krásné. Myslím, že majitel bude velmi, velmi, velmi spokojen proti tomu, co měl předtím. No takhle je to se vším. Je to jenom na vás, co si přejete, co vám stačí. To je poměrně správná věc. Protože to, co pro někoho je dostatečné, to pro druhého je silně nedostatečné. Takže jakost vlastně všeho, co kolem sebe máte, co sami děláte, určujete vy sami prvotně. Jakou jakost požadujete, jakou jakost sami dodáváte v životě. A o to se to všechno odvíjí. Já to pozoruju celou dobu, co dělám brusiče nástrojů, co se pohybuju ve sféře ostření, kdy začal jsem ostřit profesionálně v 18 letech v brusírně nástrojů v Ostravě. No a bude mi 55. Takže až tak moc věcí už mě nepřekvapí. Prostě škála uživatelů je různá, škála jejich požadavků je různá, mnohdy až nereálná. Je to různé. No a teďko mi taky o tom, co je možné dosáhnout samotným ostřením, jaký je strojní park, jestli to stačí. To znamená, i ten šlejfíř vám nemusí být schopen vyhovět. Ano, stát se to může. Prostě tak to je. Protože sleduju tak trošku po světě, jakost může být velmi, velmi různorodá. Takže každý z nás, kdo se zabýváme ostřením a repasí, prostě nabídneme nějakou jakost, kterou jsme schopni udělat. No a to je tak asi všechno. Takže snažím se, baví mě to a hezký den.